Pane Trpišovský, pochválíte mužstvo za aktivní přístup i v deseti? Jednoznačně, tak já myslím, že zaslouží pochvalu za celý zápas. Já si myslím, že jsme v tom utkání dominovali. Dobře jsme do něj vstoupili, i když ten začátek byl jako opatrnější prvních pět minut, ale potom vlastně hned po té první akce jsme dali gól a pak si myslím, že jsme hráli výborně. Soupeř v podstatě neměl vlastně šanci za celý utkání a škoda, že v té době toho největšího tlaku jsme vedli 2-0, měli jsme další šance, jak přišla ta červená, ale pak si myslím, že hráli kluci skvěle. A na to, že jsme v té obrané čtyřce vzadu vlastně nezbyl, i když Holý už teďka obránce je, ale v podstatě v té čtyřce byl vlastně Lukáš Provod, Lukáš Masopus na stoperu a Ivan Čranc vlastně na beku a Holý vlastně, měli jsme tam tři záložníky, v podstatě jedinýho obránce na hřišti, ještě předškolního, tak to zvládli skvěle, protože jsme kromě takový jedný tady kolmice ke konci na toho Buculu, jsme to odbránili skvěle a hlavně jsme dali gól na 3-0 v deseti a měli jsme další šance a hráli jsme hodně i chytře, fakt s dobrýma individuálníma výkonama. I když si myslím, že Dnipr toho měl na konci plný zuby těch posledních 20 minut, takže o to bylo trošku jednodušší, že to bylo vidět, že už toho mají plný zuby, neměli takový pohyb a nám se celkem lehce se dařilo dostupovat. Tak už musíte pochválit sebe nejenom za volbu základní sestavy, ale i to střídání Konrád Valem poprvé. Jo, tak to jsme trefili, musím říct, že z vole, protože jsme měli jiný střídání. Mělo to být jiný střídání a na poslední chvíli vlastně jsme se rozhodli pro něj, že jsme si říkali, že to může být taková typologie pro něj. Toto jsme potřebovali, protože on je jako pracan, dobrý běžec a dobře doplňuje vlastně zadní tyč a samozřejmě to byl trošku risk, ale prostě nějaký instinkt v tu chvíli nám říkal, že nám pomůže v tom zápase. To, že dá gól, jsme samozřejmě nečekali, ale že nám udrží balón a bude plnit dobře ty defenzivní povinnosti vlastně tady na té pravé straně, která byla nejbezpečnější od Dnipru, a to splnil a samozřejmě to bude mít drahý vlastně první start v Evropě rovnou gól asi po 60 vteřinách, takže to bude mít drahý. Dneska jste si to možná více zkomplikovali sami paradoxně než soupeř. Co řeknete Ogbuovi po zbytečném vyloučení? Tak mrzí mi to, protože, jak jsem říkal, v tu chvíli si myslím, že jsme fakt měli na talíři, když to řeknu, a bylo vidět, že to mají plný zuby, kluci hráli skvěle, Ondra Linger si myslím je jeden z nejlepších výkonů ve Slavii, Lukáš Provod na levém obránci, jako prostě kluci hráli skvěle a my v tu chvíli jsem fakt cítil, že můžeme třeba i rozhodnout o tom postupu a pak přišel takovýhle vlastně zkrát jednoduchý balón, ještě v tom souboji ani neměl být a vlastně furt se o tom bavíme, nevím, jak to vypadalo v televizi, jak moc ta intenzita byla, ale prostě ta noha byla vysoko podrážka a úplně zbytečně, ale mi nám bude chybět vlastně do odvety, takže v tu chvíli, samozřejmě teď už to člověk bere snáš, když jsme vyhráli 3-0, ale za toho stavu 2-0 v té 60. minutě mi dobře nebylo a vlastně to ani nechápu, že on je takový chytrý, inteligentní, takovýhle věci nedělá, nevím, jestli ho neviděl toho hráče, nebo jestli se nějak nečekaně otočil třeba proti němu v tom Reálu, nevím, ale samozřejmě to nechápu, takový zákrok. Tak ještě něco pozitivního a na závěr před zápasem váš asistent Kestl říkal, že Dnipro nedostává góly z rohu, už ano. Jo, je to tak. Je to tak, protože my jsme si projížděli vlastně jejich rohy a oni tuším poslední gól dostali si před 7 měsícema z rohu. V posledních asi 7 zápasech ani soupeř nezakončil proti ním, takže jsme se o tom na přípravě bavili. Viděli jsme tam jedno prázdné místo, ze kterého se nám to podařilo dát. A byla tam i nějaká sázka, takže někdo to bude mít drahý, ale jsme rádi, že to vyšlo, protože to vyšlo přesně tak, jak jsme si to naplánovali, jak to kluci trénovali včera a myslím, že ten rozdílový gól na těch 2-0 byl hodně důležitý. Prozradíte něco k sázce? Já jsem slíbil týmu večeři, že když dají gól z rohu v tom zápase, takže myslel jsem si, že to nevíde, ale pak jsem si říkal, většinou, když něco takového slíbím, tak na to doplatím a vyhodnotil jsem si, že na to doplatím rád, takže mi tam Bořa hned hlásil na lavici, že bere celou rodinu sebou, takže proběhne týmová večeře.